Ahoj, já vás zdravím. Tady je Sadrus a vítejte u mého prvního let's play v mém životě. Takže tady si založíme nějaký svět, tak dáme jméno třeba IT první svět. Tak, dáme si survival, asi dáme nějaký leave, opíšeme to pod tím leave, blank říkám, for random seed, tak. Mám byl generovat vesnice dungeony, ano. Typ default, tak create new world. Teď se to bude trošku lagovat, protože se nám bude generovat svět. Počkejte chvíli, já tady vypnu Skype, tak. Lag. Tak ale to je hnusný. Jo, dobrý. Doufám, že jste to neviděli. Tak jsme někde tady. Tak tady to jsem já, jo, Sadrus. Ještě v budoucnu tady možná se mnou bude točit kámoš Lucky 120, ale tak nevím. Možná jak se domluvím. Tak na začátek, jako jak je zvykem, tak nakopem nějaký dřevo. Skoro na hodinky, 13:09, no. Tak bude 13:09 a 30 do 39, no, tak do 25 budeme natáčet. Ten první díl takhle. Tak tady máme to dřevo. Co tady předěláme? Uděláme si workbench. Sapling. Tak, teď kde budeme bydlet? Půjdeme někam dál, třeba tam. Tam půjdeme. Lagy. Za to se omlouvám, to se generuje mapa, takže neříkejte, že mám trapný počítač, i když ho mám trapný. Ovečky, já mám rád ovečky. Mám zaplý zvuky. Normál. Nelaguj. Tak. To bude stačit. Doufám, že to slyšíte. Teď zabijem ovce. Proč to tak nehorázně laguje? Tak. Konečně. Jde tady. Umři. Už mě to nebaví. Chcípni. Tak. Třetí ještě tady. Chcípni. Umři. Tak já bych se zabydlil někde tady. Tady máme les, rovinu, tady někde bych si udělal barák. Tak tady si uděláme pár styků, tak 12 takhle. Si uděláme krumpáč a lopatu. Někam zmizela za lopatu. Tak lopatu. A jakhle koupíme ke cobblestone. Tak. Nevím, co byste ještě chtěli vědět, když se zeptejte v komentářích na něco, co byste o mně chtěli vidět. Tak, tady si nakopem cobblestone. Trochu cobblestone. Taková slovní říčka, nakopem si trochu cobblestone. Se vždycky zamotám do cobblestone. Prostě je to ošklivé slovo cobblestone. Nelíbí se mi. Možná slyšíte teďka mojí sestru v pozadí, jak tam něco zpívá asi. Doufám, že to omluvíte. Tady máme ten krafťák. A uděláme si sekeru, uděláme si dřevěný barák. Tady pokácíme nějaký stromy. Proto jsme dřevorubci, že jo. Když tak si řekněte, co mám natáčet, mám jakože let's play z nějakých her, mám tady docela dobrý hry. Mám Psy Ops, GTAčko, Wolfenstein Return to the Castle a další, jo, Ježíšův strom. Nebo jak to říkal Krafák v Dinosaurech 400. Do těch kaktusů. Nebo si můžeme zahrát módy a tak. Já mám všechny trackmany. Pak mám Flatouty 2, to je taky dobrá hra. Pak mám King Arthur Gold, to je multiplayerovka. Metin hraju, jsem dneska začal. Jsem ho hrál dřív, ale dneska jsem ho zase začal hrát. Takže si napište, co můžu hrát na konci videa, vám když tak řeknu, co jako
Co jako mám za hry a co jako bych mohl natáčet. Tak. Jo, abych vám řekl, dneska se mi rozbil Skype. To úplně totálně, mi to furt píše, že jsem na tomto počítači už přihlášen, udělal jsem si nový účet, mám nový účet, nebudu vám asi říkat jméno, to by vás stejně nezajímalo. Jak vás znám, kdyby vás to nezajímalo, určitě by vás to nezajímalo. Hudba se mi hrozně nelíbí, ale to je... Tady máme pár dřeva, tak já nevím, kde si ho uděláme, tak si ho postavíme někde tady ten baráček. Jdi pryč, krávo. To jsou zvuky. Co jsem to vlastně řekl? Postavíme si pec ještě, jo. To je dobrý nápad, pec, no. Tak to si píchnem sem. A dáme, dáme si tam upíct tohle. Dáme tam takhle styky. Tak teď vezmeme tady, jakýho máme víc, bílýho. Tak budeme mít barák z bílého dřeva. Tak tady takhle. Děláme nějaký malý baráček. Tak, kolik to máme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak to uděláme 11. Tady to uděláme 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Zase jste asi slyšeli moji sestru. Tak počkejte, sestra přišla, to na chvíli stop. Právě nám tady bučej. Je to hnusné a hrozné. Teď nevím, jestli mě dobře křičíte, slyšíte, jestli to mám začít více křičet. Ale nevím. Jako, nejsem zvyklý řvát do mikrofonu. Teď se koukám a udělám to asi takhle. Takhle. Tady to udělám 3 a 4, ne. Tady to udělám takhle. Tak co, těšíte se na 1.3? Já docela jsem zvědavý na ty nové barvy, schodů a tak. A došlo na dřevo. Tak, já vím, že u toho prvního dílu asi nebudu moc mluvit, protože nevím o čem, když tak mi napište, o čem byste chtěli mluvit, já už si vůbec nepamatuju. A vůbec, co jsem před těma 3 hodinama říkal. Prostě mám úplný okno. Jo, abyste mi do komentářů napsali, co mám točit do jiné hry. Teď se mi to tady laguje, ano. To je úžasný, určitě se vám to bude líbit. Tak tady to... tak to je hodně hnusný. Tak. Tady takhle. Nelíbí se mi to. S tím počítačem něco bude. A jestli sledujete Gonkyho třeba, sledujete ho, jo. A tak já sleduju hodně let's playerů, Vedryho, Minecraftáka, Minecraft Box a Pedra. To je asi tak vše, čo sleduju. Dáme si tu dveře. Tak dveře. Možná, že to budu muset ukončit předčasně, že se strefře přes nákup. Ale nevím, ne, nic nechci slibovat. Tak. Tady si natěžíme písek, ať máme v okna. Vypadá to zatím jak nějaká hnusná koska. Máme natočeno 10 minut. Vylezeme ven. Krávy nám tady bučej, tyjo. Teď mi tady zatopila voda, no tak to je nemilé. To je nemilé. No a jak se mám dostat ven? Řekne mi to někdo. Teď jsem tam zase spadl.
zase pozbírám a takhle tady budu těžit písek. Tak, další 2 kostičky se tady natěžím. O, uděláme si tady takový. Sklidíme si trávu. O, asi se půjdeme vyspat. Tady dotěžím tady rychle. O, proč jsem sem nepřišel dřív, tady je hodně písku. Možná budete ze začátku slyšet hodně hlášky jiných hodně známých cosplayerů, jako je Gonky, Vedry a tak. A já jsem nic nevymýšlel, i ten pozdrav se vám možná bude dát okopírovaný. Fakt nevím, jak bych jsem vás měl zdravit. Prostě nevím. Zkouším to natáčet, když nebudou komenty, nebudou lajky na Facebooku, nebudou odběry, tak já budu natáčet týden ještě s kamarádem s Lakim 120. A když se to nepovede, tak se na to vykašlu. Tak a čím to vypálím? Tady tam třeba takhle 7. Udělám si postel. Máme takový luxusní barák tady, jo, bez střechy, bez oken. Na nás přijdou nějaký zombiáci. A bude to úžasný. Doufám, že slyšíte zvuk ze hry, nevím, jestli bude všechno úplně vychytané. Protože fakt natáčím poprvé. Ani jsem se pořádně nekouk na to video, co jsem natáčel. O, co se to stalo? Saving chat. Tak já vás na chvíli vypnu, až to správně, tak budu to starý. Takže jediný, co pro dnešek uděláme, tak jsem si, že Minecraft zlobí, tak se rozloučíme, protože zase přijeli. Takže ahoj u druhého dílu.